Nazdar! Čau! Šuliny! Poslední díl byl trošičku slabší, protože k tomu konci se fakt nic nedělo a nás to dost trápilo. A říkali jsme si, že vám to nějak musíme vynahradit, protože jste určitě čekali trošku větší nářez. Takže jsme se rozhodli, že budeme pokračovat datadiskem Outlastu. Přesně tak, protože Shitblower. Prej to má údajně, by to bylo být jako lepší nějaký vyvrcholení, jakože ten výstřih než ten původ, takže... To byl docela slabý konec, no, to nás zklamalo teda. Takže si zasloužíte něco pořádného, takže se vybrá datadisk. Outlast, Whistblower, neboli Shitblower, Mindfire. Těšil se na to? Já to slyším. Jak se to zapírá? Jo, počkej, zapnu. Tak, jdeme na to. Kontinuji, ne? Asi Whistblower. Takže jdeme na to, pánové a dámy. Dám to a difficulty! Aha! Insane! Co třeba jako normál? Jedem insane. Což insane? Jasně. Ale ty umřem. Já vím. Já nechci umřít. Já jo. Tak jdem insane, no. Jdem insane. Speciální. Počkej. Insane. Ultimate Heart Attack Experience! No checkpoints! Tak na to serem, ne? Co to myslím, že... No tak jsme si zasmáli, že to serem jde normálno. Ty jsi štěný. Kámo, já... Tamsto a pánsto, stal se nám shitfucker. Protože jsme nahráli hodinu let's play a zjistili jsme, že se nám posral shadowplay a že se nenahrál ani prd ze hry. Když se vám moc omlouváme. 30 sekund, no. Takže, co je mysleli skvělou věc, uděláme teďkon vlastně... v pár minutách průběh toho, jak jsme hráli tu první polovinu tohohle datadisku. Probíhalo to asi takhle. Má hezkou tu? Proč nás líže? Já jsem to chtěl zkusit, ale že se to užívá. You don't know me, but I am the master of the freaking Sam Kaber. Murkov! Oh shit, yes. Do píče! Kurva. Vidíš, on si zlé do srdce, tak se okousnou naše péra, to je jasný. To srdce, ty vole. Však je to jasný. Oh, cock in there! Do píče! Ono je svého tajemství! Jo, bez pérák! I got no penis! Je to bez pérák! Na nové tyhlačky, hop, hop, na nové tyhlačky, Rolling on the ball. Ti řeknu, kde jsme, vole, bez píče! It's okay. Kámo, to jsme zvládli, ty vole, pojď. Big of fist. To je. Ty vole, oni tam dali logický hádaní. Píče! Jde to za mrtvý! Já nechci, smrtvý, ne. Usekneme ti péro, který nemáš. People can fly, ty vole. Výstavka. Já nevím, já jsem se ztratil. Au! Co to děláš? Já nevím, já jsem se rozbil. Já jsem to nepochopil. Hele, tady... Já na to seru, já to nebudu dělat. A ti potřebuji. Koukej, jak ten debil. Ten debil. Ty zmrde! BOOM! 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 DEMO! DEMO! JO! JO! NE! Proč? Proč tě nemá ráda? Proč jí ještě odpověděl na SMS-ku? Taková mrtka, kámo. Máš tam všechno. Máš tam mutanty, sloní, opice a všechno tyhle. A ty si posereš kvůli debilovi z Egypta, co mlátí do dveří hlavou. Tě podle nějaký nevolej faro. No. Jeb. A jsem se slyšel. Ne! TMA! Gratuluju. To se nám ještě nestalo, ty vole, za co nebo... Thanks Obama, ty vole, jako... Thanks Obama! Why such a dramatic stuff? I'm confused. What the fuck? Why the music? Proč je ta muzika tak dramatická? Jdem do těch dveří. Proč prostě? Proč?
Pojďme si pod sebe, co tam je. Aaaaaah! Píče, kurva! Ano, schovali jsme se na za... Aaaaaah! Do píče, do píče, do píče! Asi jsem se nasnal. Aaaaaah! Kurva, bro, zavřadý osvý čurák! Ne, to jsem nebyl já. Jo, to je hrozný smrát. Plot twist! Do píče, hajzlače, hlupák! Ty hlupče! Dobrý, pochcel jsem to za celý, pane, všechny tři jsou... Šulin, vole. Já vím, proč on nemá péro? Tenhle týpek nezavírá tak často dveře, už jsi všiml? Já teď hraju za nový charakter, úplně jsem se jako já, žil já jsem si všiml, do toho roleplaye prostě. Protože já když jsme jako dveřsky, tak nezavírají dveře. Je to jiný, že jo, takže se dává sebe. No kurva, to byla pálila. Pojď, fuck. I almost pissed myself. Ne. Já jsem asi hard attack. Takže tak se to má. A teď jdem pokračovat v drahnou druhou částí. A co se to povede zaznamenat tak, jak má. Doufám. Možná. Ok, užijte si to. Čest. Tak ahoj, jdeme na to. Začínáme v druhé části. Vince už nahrává a... Tak abyste jakoby věděli, o co go, tak my jsme jako ten šulin s konverskama, který mu ty konversky ukradli a tak jako jdem hledat. Že jsem posledný šulin. To je podstata té hry, jakože to hledat. Podstata té hry. Teďko nemáme, jak vidíte, jsme bosí a tak jsme se už dostali z nějakého shitblowerského stafu sem a jdem dovnitř. Nečekaný. Zapřený. Takže tam nejdem. Hledáme cestu. Ten tu jde? Jasně. No to chceš. Mimochodem, je tady novinka oproti prvnímu dílu, máme stejnou kameru. Je to úplně něco. Shit fucker. Kámo? Tak to sem nejde jít. Já my jsme přišli. Já vím, ale tak jsme asi něco zmeškali, ne? Jdeme dobře, tam se to sejblo totiž. Kámo, tam se to sejblo. Tam se to sejblo, kámo. Já vím, že tam se jedlo, ale tady týku se hraje basket, asi si musí zahrát. Není slepý. Já mám docela rád basket. Já taky, trefíš, to dáš, kámo. To dáš. Hele, no vidíš, sleduješ šety a zapisují se ti šety. To chci vidět, co jsi napsal teda. Prosím, já se tady mám napsat. Dokument, shit, back. Co jsi to dělá, vole? Notes. A kde jsou notes? Já nevím, kde jsou notes, kámo. Back, shit. Já nevím, jak se dávají notes. Notes, tamhle někde. Tam. Jak se to dělá, vole, jak tam pojedu, vole. Dej escape. Escape, vole. Jo, jsi chytrý. Oho, if I die, oh my goodness. Jdeš to číst? Nebo? Liza, baby, I'm so sorry, I fucked up. Dobře, I fucked the wrong one. Oh, stejná stránka. Spod jsem si díry. Oh, kanibal, shit. Oh, Liza, kde je Liza? Asi jeho buchta. Liza, to jsou mluví Liza. To je píčovina. Podle mě ne. Dobrý, spíš musíme jít dál. Tudy? Ne, tam jsme přišli. Ale podle mě musíme jít tudy. Ne. No tudy ano. A tady to někam bude pobere dál, že? Ale tady to je zavřený. To je zavřený, ale tady se musíš někdo dostat dovnitř. Dobře, tak tady to je zavřený. To přelez to nic. To byla baterka. Co můžeme vlít po stůl? To můžeme, určitě. Tam můžeme počkat do konce smrti. Jo, přibližně to. Zavřu dveře? To může nám to? Nic se nezměnilo, ale tady... Je děvač! To má v 9, to bude asi zima. Marek, děvač. Marek, děvač. To má, já nevím, kudy mám mít, jo. Já jsem tady novej, vole. Já to tam poprvý. Jsem Brenda, jsem... Já jsi sem, že jo. To my tam asi jako musíme, ale... Tak asi ne, to se dá nějak dostat. Já ti to řeknu, musím jít zpátky, vole. Jde zpátky, já zkusím dělat dveře. Don't think so. Ne, udělám... Tam vylez, tam byl stůl, vylez a tam se dá vylez na stůl. Aha. To jsme přišli, vole. Šulín! Viděl jsem ho, jak běžit. A tady otevřel, no vidíš. Dost dobrý. Přes... Fuj.
Je to pak kečup? Po. Ne, ne, nic, bude to jako krev. Kámo! To jsou tak chutná. Hranolky z krví, nejlepší. Jste mrtvý, pane. Vy nejste živý, pane. Třeba jako podobný osud. Osud. Nebo osábradlí. Hele, není ta věc, kde byl klouštík v tom minulém díle? Ne, ne, ne. No tak proč tady jsou roztržený ploty? Shit, to bylo jako podol po klouštíku. Ty vole, kámo, tak tady něco hodně prohrál plot. No, to byla tvoje máma. Co je, vole? Ježíš, já se nelek! To jsme se teda lekli, faraone. A počkej, já vím, co teď udělá. Jasně! High five. To je šudy. Jsi chtěl mě to nej. Mám zkušenost. To asi ne. Protože... Au! Zlomil jsem si kolena. A nohy. Ty taky. Já ne. Proč tady nahoru? Možná. Jsme tady správně. Ale jsme to bez bezpečí. Spíš nebezpečí, ty víc. This is strange shit. Jídelna! Servírujte! To je ta, že jo? Piknik jako... America! Fuck yeah! Zamčený... Díra jako kráva. Krava jako díra. Kraví díra? Kraví díra! No. OK, takže teď se nacházíme v shitu. To je jasný. Co, peráci? Yeah! Péráci. Co to péráci? No. Jsou to péráci, kámo. Jsou to? Byly to předtím a jsou tu stále. Jsou to... A teďko nás chtějí zabít nevšichni. Chtějí nás zabít, ty říkají, že nás chtějí zabít. Jo, tak to právě to řekl. Proč by nám to říkali, kdyby nás chtěli zabít? Protože jsou retardovaní mentálně a pérálně. Pérálně retardovaní. Jo, moje moc. Tady je trénoval John Cena, že jo? To je ono, vypadá. Tepa baterka na zemi. Kde? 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 Tady někde. A ten tří shit. Ne, já jsem si myslel, že tady mohla být. Já jsem si to myslel, že to je. To jsem poslal. Proč by jich blokl? Ten tří shit now. Je dobrý, že musím pacat baterky. To je skvělý, protože tady není vidět. Úplný hovno je tady vidět. V podstatě bez. Péráci. Jeden a druhý, víš že? Vidím. Jeden pérák, druhý pérák. Vidím je i jejich péra. A co si mám jako dělat, ty vole? Nevím, jestli to udělali podle mě. Co bys nás propíchnul domů a usknul koule? To je blbost. Stay right there, nigga. You stupid animals. A my jsou s tím takový zvláštní entity. Jsou to péráci. Jsou to divný entity. Péráci. Jsou to péráci. Například, chámo, tohle ta hra je fakt uchylná. Například tam jsou bezpéráci a pak tam jsou péráci. Jaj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 
Takže z nich... Kámo, tady jsou ruce! Ty patří k tý hlavě. Kámo! To je faraon. Kámo, to je fart. Tohle, já vojím do blíž. Z toho jsem mračná. Tady jsou peráci a tamhle čureon. Myslíš sračná. Stahuj se mi sračná. Tak říkám si mu anusu. Dobrý. Nigga, stay right there. I'm not scared of you and your dead puppets. Not afraid, not afraid. What the fuck are ya, guys? What's wrong with you? Musíme ho kámo sejmout. Jak asi? To jsem tak říkal. Ty to do píče. Já bych si sehnal... Bebebe! Do píče, tady zavřu sloušíkem radši než tyhle sála. No. Jsem kecel. Já myslím, že si se s ním zahrám basket, jako street basketball, víš co, na náš život. Jo, za to díš nějaký... Jo, on chtěl, abys mu podal Mitchudu a proto na tohle tak šel jako na gerbole. No co, mad skills, bro. Mad skills, bro. Co, novýka je tady zamčel. Jo, tak co... Novýka je tady díra. A uvedle. Ty jsi želeš... Dokumenty. Co jsi tady? Tak co čteš? Ne. Já jenom dělám, abych si to na žovem číst. Jsem zavřený s obou stran. To novík. Jsem zavřený s obou stran. Jsem zavřený s obou stran. Já jsem s tobou nemáš nic to řek. S obou stran, kámo. Ty jsi žádný. Tak to jsem. Trochu.
Ty vole, nečekám, jestli se nám to nahrává, kvůli tomu, že jsem to překně tak posral. Ne, já myslím, to funguje. Synchronizátor. Je to takový synchronizátor. Můžeš to bude dělat synchronizátor. Ale by to vlastně o tom, jak někdo synchronizuje video a zvuk. A nikomu by to nebavilo, protože bych se vrací zpátky. Myslím, že si to fakt nikoho nebaví, vidíš. Koho nebaví co? Synchronizovat audio a video. Mě nebaví lidi bez penisu a pak lidi s penisem svoje mačety. A máme větší penis, že? To. Rozumě, než ten bez penisa. Muzika. Co to bylo za kripl? Nevím. Asi tvé jogging. Co je typelo? Ty proč tady zaušili ty neboje hmat? Faraoni si to. To jste egyptský tady. To bylo hustý, ne? I'm not scared, because it's okay here. I'm not scared either. It's okay here. Ješ i ty, ješ, kváč. Tak jo, vylezli jsme na strážní věž. Co znamená, že... Věž. Strážní věž. Schoď ho! Dobře. Waiting for us. Nic má dobrý postoj, karakteristický. Billy understood. They've always been here. Billy, jo. Billy ten negr, že jo? Negr skeleton. Já to vím, protože ta postava, s kterou jsme hráli potom předtím, víš co bys ne... Hej, ten děpkaj! I've got nice picture, man. Yeah. Oh, shit. Proč tady jsou ty zvuky alarmu a... To mě někdo kouřil pé, nebo dost? Tady jenom mám kouřil. Co jsi výstřeli, nebo ne? Jdem tam hodně, jo? Pojďme tam řádí Billy. Co jsi řekl, že řekám škodně, jo? Vsadím si, že budu všechny zavřený, ale my jsme šli tam, odkud oni utíkají. To tam si hodně chce, že jo? Právě, no. Co když jsme šli ven, tam jako se nahrá basket s hlavou. Ah. Můžu se dostat jednou jako z tým hokem. Kámo, takový loket, jak bys chytal, vole. Ty krása, bys tak měl se vyčkat. Dáme double team, kámo. Nebo nás zastane. Myslím, že bychom mohli zabít tohle agenta. To díky mělo. Díky mu se všechno posral. You dangerous. To ostrý. Jako řeďme. Zavřu dvířka, skočím přes šit. Do díry, psí díry, odpíš díry. Father Martin. Farber. Jo, počkej, takže Father to kreslil. Martin. Takže to kreslil v té jedničce, jak jsme dali. Tak to celou dobu kreslil on, že jo? Celou dobu kreslil tyhle ty šity na zdi, aby my jsme se ve dvojce, v jedničce dostali ven. Aha. A proč? No, protože nám, protože tady v tomhle... Don, don, don. I'm doing the Don syndrome.
Protože tady v téhle fázi, ty jako ten reportér z toho předchozího dílu, už jsi byl na začátku totiž. A oni tady kreslí cestu, že aby se jel, kudy máš jít. Aha. No, tady Down the Drain tam píše, že jo. To bylo v jedničce na začátku. A na zádech to bude o, na začátku. Hele, mohla padnout do díry. No jasně. Šup do díry. Kde jsou, vole? Kdo mi krátí ženu? Ho! Čtený, jasný. Ho. Tak. No mothers. No. Exit, to chce? To je mrtvé. Tady jsme byli, vole. Jo, tady jsme hodili. Tady to bylo přesně zamčen. Aha, takže oni si tím nahrávali na... Aha. Na sequel, jenom prek. Prdel, to je starý, víš to, kde jsme byli v Vědnice, že? To je jasný, že? A myslíš, že když Vědnice se to potomku sebrali, tak tady nebude? Look at my favorite face! Ještě lepší. Má nějaký lazy a... To je fakt funny guy, kámo. Tak to budu brát já, ty máš myslel zoubo. Když se budu bát, tak povoletím do lesy místnosti a udělám... Počkej, já se myslím, že... To byl můj prd. Jo. Malý skříce, bude tady skříce. Něco bafne, kámo. Malý skříce. PADE DO KURVY! Slyším zvuky a stačí mi to. Co pro nás jde? Jo, řekl bych, a... to je máma. Slyším ho. Tvoje máma pro nás jde. Moje máma možná spíš. Spíš máma. Proč se neotočíš, a když jste hodně? Tak se neotáčíš! Ale je tam. A! Co to bylo? Au! Já si je běžím zpátky. To bylo dobrý, jak jsi otevřel a zavřel, kámo. Hele, tak řeknu věc, kterou to určitě zazdím. Tam se ten díl není tak strašně ten jedinička, že? Co bylo, mě přišla horší, nebo to jedinička? Tak. Takže jedinička přišla horší, ne? Jo. Když jsme se dostali do fáze, kdy jsme se na to posrali. Já už to přijde, ale... Hele, to je se tam tam vyrost. To se možná nevělí, co spadne. To byla důvod, že jo. Já jsem posera, že jo. Big pile of shit. Už se tady není jako žádná innocence, jsou pořád jako stejný postavy. Proto, jako, no. A stejný místo, že to je na stejný místě. A zase víš co, oni prekvali ke hrám se dělají proto, aby si řekl, je, tyhle ty postavy znám, to je tak hezký. Chceš jim holku? Ne. Jsou jí dudit, ty vole. Shit, prostě shit, vole. Kozatá bitch. Burn to building those dead there, kill us. Takže zapališ ty ten požár v té kuchyni, jak to nebo to? To bylo hustý, že by to ale navazovalo. Prostě elektrální. Myslím, že se přijde tlouští. Mám takový divný dojem, že cítím jeho smrad. Tak přebíj. Reloading, se křuji. Nemůžu se nejvenit, kámo. To je teda příjemný, ale. To je nepříjemný. Kudy jsi přišel? Tam půjde. Takže jdu sem. Je, tohle se mi líbí, takový hezký zákoutí. Už to není hezký zákoutí. Tak ještě hezčí. Jo! Chceš, to by místa v dírách. Kdo jsme přišli? Kdo jsme nepřišli? Kdo jsme hodně přišli? Kdo jsme hodně nepřišli? Kdo jsme hodně nepřišli, protože tady jsou... Já do stříky, já jsem přišel divnej zvuk. Přišli? Je to divnej zvuk. Je to on. Ok. Tak tak honí, kámo! Ty vole, on fakt hodí. On fakt hodí na těma mrtvama, úplně. Aaaa! Fop time! Kámo. To je dost. Ty vole. Tak já to takhle přehodění fakt nevypadá. A rozhodně nemasturbuju. Normálně mě mrtvý. To jsme vyhodili. Yeah, go. He doesn't give a fuck. Maybe he did. Maybe don't give a fuck. One or two fucks?
Kámo, tady to dělí, tak tady... Všiml jsi, že tady vlastně toho vidět víc, když jsi zasvěl? Já jsem takový zaneprázil. A čím? Prděním. Ty jsi prděl? Ne. Prase. Nevím. Tamhle svěpl elektriku, když tam můžeme vidět, jo. Ale sice koupil do tamního koupku, kde... Baterka. Oh, to je moje první baterka, kterou jsem našel skoro sám. Zkusím si ho ještě vzít. Skoro, že mi nejde vzít. Tak to jde. Kde jsme ani to nežili? Ten kokot! On to zapnul. To tam prostě obejde. A kdo to zapnul? Z toho obejde. A nevím kudy, vole. Tady všude elektrošif. Jsou máš elektrošif. Musíme vylít někam na nějakou římsku. Tak já asi musím jít to znovu vypnout, že? To je jasný. Jakože to musíš si odrychlit? Nerychlit, že to bude co jiného, tak to budou mutanti a obyčí střela. You think so? Já myslím, že to budou sloní mutanti. To bude plus čel, že? Jsi už dohodil? Myslím, že já doufám. Jo, takže tento jedno. Šulí. Tak za nám budeme obyčí mrtvý. O, do píče. On ví otvírat dveře. Já jsem ho slyšel. Slyšel jsem ho onovat. Jde po nás, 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 slon po nás, jde po nás, slon. Aha, do píče, on jich tam je víc, on jich tam je víc. Kolik? Já nevím, 9. Snad ne 3. Seru na to. Potichu, zavřeme a kouká zubínka. Kde jsou? Kde jsou? Kde jsou? To bylo intenzivní. Po onany takhle nás prohájet, ještě tyhle jsou blázni. Jau, au, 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 bez půtek se bolí, au, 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 au. O! Super, ta strana. Můžeš skočit přes to? Ne. Můžeš přes to skočit, kámo? Tam tady? Se badí, to je vodku, kámo. Tamhle. To není. Jasně. No to je. Já jsem si, no promiň, já jsem to posunul. Co to je za místo zase? Odliší prasátka. Do píče! Kde byli? Byli bonge, byli bonge. Byli bonka. Byli bonka. Už mám pocit, že umřel. Už zase. Tam jsem. A nudeš. Zdrhneme vase. Do píče! Mořský opice! Ano, ale opice. Mořský... Ano, ale mořský. Mořský opice. Mořský opice, kámo. Mořský opice, slanovodní, vole, tvorové. Myslíš? Já se tak zdrhneme, kámo, ty dokáže. Počkej, tady jsme byli, tady jsme byli, tady jsme byli. Baterka! Ano, ještě jde, kámo, kde je ten negr? A? Ten vole, tvoje instinkty už tě vedou k baterii, ty jo, ty jsi... Já ne. Jsi taky prohlady dneska. No, prošel jsem vám, looting, mám dopad. No, looting, nic nemáš, škoda. Žádný florenty, kámo. Všiml jste se, jak nezavírám dveře jako věnice? Teď můžu se vžil s touhle postavou, to je úplně jiná, víte. Je to unikátní charakter. Jiný level. Ale baterka na zemi. Kde? Tam. Já jsem se spadl. Je to dneska nějak nejde, člověče. Já jsem se unavený. Někdo se vál. Někdo rozbil nos na tajbu, ale jsem to rozbitý. A fakt to bolí. Kořen žalu je nos. Hej. Poučil se z jedničky. Thanks. Můžete vás tím masturbátor. Jsem já. Můžete masturbátor. To jo. Tohle proč jdem nahoru, kam jak zkušel jsem šule. To nedá žádný sens, kámo, to je prostě bullcrap. Prostě, kámy si dělají bullcrap, ty vedou hráče do bullshitu, prostě, ty vole, protože prostě můžou. To se líbí tvoje kombinace angličtina a čeština. Prostě tady skočíš a skočíš dolů, že jo? Mám to zkusit. Ne, prosím. Já jsem to zkusil. Prostě to znovu uložil, ale... No, tak to nic nemám zkusit. Co to je? Přehrada? Ne. Kámo.
Tohle jsme tady vůbec nevěděli. To vypadá jak přehra. To je obrovský komplet. My jsme tam totiž přijeli z támhletý strany, že? Kámo, čum? No jasně. Co ty věděli, že ty jsem viděl na začátku, že? To je předek, jako by to. A tady jsme nějaký shit. A tohle to vypadá jak nějaký tyhle faraoní trun na straně. To je sarkofág. Sarkofág. To jsem někdo v Černobylu. Teď jsme na nejvyšším bodě a my jsme se dala ven, to by bylo asi vůbec na vlastní. To jsem už tady se sebe. Postříká. No ty vole, tak to chceš. Aha, tak tam asi hodně neskočíme. Tak to je jako John Cena, kámo. Ty ptáci? Hele, nikdo nemá ptáka, a tady je ptáků. To je super, to doporučíme našim přátelům. No! Just cool. Oh shit, lesty, kokot. A my jsme tady, jsme tady pojedem. Oh, už jede, už jede. I knew it, shit. Au! Musíš na to užít lopéro. Tak tam přijde... Zase nepřijde na toho klubu, tam přijde ten pesperák, že budem sekat ty nohy a šlachy a tak. Au! What the fuck is crap? Dělal takový řev, že by přitom přivolal všechny armády dudu. My jsme ztratili kameru, ne? To byla ženská? Ženská! Já možná nechci potkat. Jo, tak ne. To byl starý kundičky. Cože, grow some hair on your vagina. Hele, kamera. To je to bude nechutný, já mám rád, že ne. Mutovaný. Já mám rád, že ne, ale... Já mám rád, že ne, ale nemutovaný. Tady to je taková půda, kámo, to je, viděl jsi rec, kámo, ten horor, kámo. Ty ho neviděl, no. Tak to je tak nechutná ta kunda, že? Říkám, že jo, tak jo. Jakože hodně, jakože moc. Tak jo, tak bych už ostatek. A nechci. To nás tu zrovna ne, to není tebe. Stará a až po. You know what I mean. A small piece of flesh. Piece, little piece of shit. Small piece. Takže se vývojáři naučili dělat ženský charaktery. Ne. A když jde, tak se poznám. Když jsme ženské. Já se bojím, že se bojím. Oh my god. Fuck. Všechny tak napěté, jak moje trencle. Ty vole, jak máš napětý trencle? Když jsi taková, tak to je dost. Tak to možná platí dost. Tak vylezem, že bylo předtím nás... Je to blízko, je to moc blízko, je to zbytečně. Po pětička. Kámo, to je taková, to může by se s tomu pomrdal. Čumek, to je hezká grafika. Tak to je ale krásná grafika. Já to se rupuju tady. To je... Nehyblo se tam něco. Kámo, ne. A chtěl bys, aby se tam něco hyblo? Dáme něco slyšet. To byl nějaký ugly shit. I can feel it. On se bojí ten náš čurák, chápeš? Co to je? Je mrtvola! To je oběšenej dude. Ty ženy ho oběsily a předtím ho asi udělali. Proufal. Že jsi už jenom dojde, chci oběsit. Notes. Co má v notesu? Wise man! Black inside. Black inside, ale black inside. Like the header shit. Oh shit. Jo, zase ho vraždoval. Já myslím, že ty ženský byly slyšet z dolního patra. Takže jsou tady, aha. Takže řekneme zase kameru. Nebo to je? Nebo to řešit, ale dobrý návrh. Tak zdravíme, sponzorem pořadu jsou Random Wasabi Shitty od Větamců. A Random Juice. A další Random Juice. Mhm. Krapi. A výrobci toaletního papíru. To je. Tak. Stal se nám fuck up s keškou, protože se nám tam ukládalo strašně moc dat a musel jsem to odstranit, protože se nám... Já jsem to odstranil. On to odstranil. Protože... On je IT, já se tam ho svalil od nás. IT Vince. Takže se nám zase znova vyplo nahrávání, takže jsme úplně zešulený a musíme kus hrát znova. Naštěstí jsme už zjistili, kde jsme skončili a jak to udělat a snad to už bude fungovat. Protože Ondřej odhalil záhadné věci. To jsou ty mačáry.
Takže. Tak jo, můžeme jít na to. Jde se na to. Art 9. Jsme tady? Běžíme. Jsme tady a jdeme pařit. Tak, už jsem zapomněl, kde jsme skončili asi. Jasně. Na té půdě. Skončili jsme na půdě, jo. Skončili jsme na půdě, kde... Kde se vlastně nic tak drsného neděje, kromě drsných věcí? Já jsem na půdě. Napise. Já se bojím. Se to posloučí něco pohne. Máme kameru? Nemám moc baterky. No. Enough is enough. Ho! Ty jsi škripla, co to dělá do píči. Ty jsi asi hová. Proč? No je tak... Co to říkala, do píče? Ty vole, proč se takhle lechneš? Já jsem vždycky lekl, že se lekneš a pak se lekneš ještě znova a jsme oba leklí. Kámo. Je to ženská? Je to ženský hlas, kámo? Je, no. Že to je ženský hlas, vole? To byl taky kastrátek. Go fuck yourself with the cactus. No, pořád umřem, vole. Když jsme to včera hráli, vole. Ty vole, já se bojím stejně, vole. Já se bojím ještě víc než včera. Ty vole, víme, co tady stará, stejně se bojím. Já jsem si totiž... My jsme se nemuseli leknout. Do píče, je tady, je před náma, je za náma. Já utíkám, od mě. Já se vůbec nebojím, já jsem v klidu. Já jsem taky v klidu. Já jsem v cajku. Jenom spontánně ejakulovali nohy. Kudy teď? Kam vás to vůbec nepamatuju? No tudy, to je určitě cesta. To není cesta, to je nějaký blowshitter, kámo. Runaway! Kdo nás střiží runaway, kámo? Já. Jo, aha. Utíkáš! Stalin! Spatlin, vole. Ne, to je Stalin. Tak to je Stalin z šicí vyšívací. OK. Co to žrala, ty vole, že rodí takovou divnou věc? To píče! Ten nechutný dál. Jako úplně sexy, to já si to načekám. Ty vole, konečně ženská v týře. To je oko, kámo. Bude to oko. To je posraná hlava. A jsou kozy. A to se týpek, je to romantický, zátěží. No dobrý voj, dělal jsem to špatně. Mě tak říká. Tak je to cesky. A to je chlapský tělo, ale. To je nechutný. Jo, to je chlapský tělo. Kámo, to je chlapský tělo, no. To je nechutný. Někdo tady vytvořil umělou ženskou z chlapa. Ocenuju kreativitu, ale zpracování. To tam někdo běhá, viděl jsi to? To by bylo mám běžel, vole. Pět ze sedmi zpracování. Jo. No, tak každopádně, tady jsou šicí stoly a moje babička byla panská kryč, takže o tom něco vím. A... Poznáš šicí stroj, to jsi to. Poznám. Kámo, moje babička nebyla kryčí a stejně ho poznám taky. Jde si mě prdel. Babička dělala na poště. Jde si se. On to oběhne, že? Já se bojím už tě. Tak se schov. Schov se! Zvlášť, že třeba trky. Ale ta ozvěna je fakt boží, ty já miluji tyhle ty efekty u těch hry. Já se vždycky u nich poseru, tak moc. No, ok. Vidím ho. Přiš nás udělat. Co mám dělat, vole? Počkej, a musíš jít tam, kde byl one. Do píče!
Korva. Jsem. Proč? Proč? Já nechci otlačovací věci! Já nechci otlačovací věci! Do píče, kurva, kdo tohle z toho projektoval, to musí být mamrc. Musí být takovej vošoust, kurva, ne? Nebo mrd mamo. Spíš mrd mamo. Tak tamhle vyjde, vole. Do píče! Dan, skoč do výtahu! Aha! Skáču do výtahu! Jsem ve výtahu, jsem v pohodě. Shit, bro! Nejsem v pohodě! Nejsem v pohodě! Shit, fart. Kdyby měl konversky, tak jsem tohle nestal. Takový kolík anální do nohy, doma. Musí tam u toho zase být. Další je sponzor. Retarde, jdi do píče. Kámo, ten typ je hodně větej. Má sexy. Sexy tu. Věc. Pojď ty rovečne. Za co máš? Zjít vokou. Ne, vokou, vole. A woman's work is never done. Otoč se, prosím tě. Nefunguje! Mám pocit, že umře. Ani nevím, kam jdem, ani nevím, proč. Here comes the field train. Čuču, čuču, schovej se. Ta skřínka vypadá jinak. To je takovou velkou podezřelou díru na, na strkání penisu. Zatím baterku. To, kameru. Třeba zřejmě ne. Spíš jo. Spíš ne. Vidíš, a to říkala. Tam je co je? To je smítko. Kurva smítko! Já ven. A my ven? No, nevím, asi jo. Já se bojím. Já ne? Já jsem si přebyl, a co nechtěl udělat. Ty vole! To jsem vyplitla poslední baterku, ty vole. To je ještě jedna. Je zapřená. Aaaa, do skřínky! Do píče, do píče, do píče! Je nenápadný jak debil, ty vole. To je díra nějak blízko, kámo. Tak se pojď ní vodku. Já nemůžu, to je animace, kámo. Drž mu dvede! Držím! Držím! Kámo, u nás... Bolo, já bych můžu vypít ruch očička. Pojďou! A už by neměl červený, už by neměl útok. Parádka má do cipu. To kundí! To je tak strašný do jiný duch. Já vím to. Nebo jako... Jasně, je to účel týry, ale... Můžeme si zpívat, když se budeme. Fuj, kámo, tak to je dost nechutné. Hyperit! To je cyklon B! Když ho používali. Vím. To je
pomůže nám to, že si dostřelíš monitor, no. Já toho zmrda sejmu, kámo. A se s tím nebudu mazat. Ahoj. Posi, fuck! Docela dobrý, tyhle toho jsou tady efekty, jste to líbí, jak dala jsem cenu. Kámo. Ty vole. Vyvejčil ho. Vyvejčil ho? Vylezní ruský míchaný vejce. Love isn't for everybody, and you are a fucking bullet again. Ty vole, normálně vyprstil ty vole péro. Je tam a check? Ne. Hold still now, darling. Well, he's oh. Ty vole, to je úchyl. Tam šahá po těch bezpéráckých chlapech. Kámo, že jak jim tam udělá to díru tím nožem, že jim tam pak strká péro. Jap. Třeba do krku, nebo já nevím. Oh, fuck, ugly motherfucker. Tyhle, zřejmě nebylo koule, tyhle, z ničeho nic, tak jako náhodně. Musím říct, až nás zkusit ven a pojď nám koule. Musím dát dva samy. Shit. Proč je proč? Ty jsi proříct z ruku tyhle, proč to ta relace nepobrala? No, okay. Špatný engine. Špatný vývojář, vole. Nikdy jsi neuřízval prostě na pila. Co je taková ta pila, jak když tam jdeš takhle ten párek, tak ono se to zasekne taková to s tou pojistkou. Je to skurví celý gotový. To je hustý. To super. Ani ne. Ani ne, no. Holy shit, až oh, mi jízis, kámo. Hej, máme větší péro než tam ty dva bratři. No, asi ne, tam bylo. Kámo, rozhodně brzy mít nebude. To má nějaký nateklý koule, kámo, podívej se. Jde to jak nás podívej plácal, vole. Vám nevím. Čů, na koule. Vidíš, jak jsou takový nateklý, ty vole, jak jsou být takhle hodně. Holy shit. Dude, jsi absolutně úchylný. Úchylný, dude. To by se nelíbí naše péro, že nám chceš úchylný. Má dobrý účest, jo. Má, no. Má hodně dobrý účest, jo. Tak to je jako stylista. A on se vypadá docela dobře. Šel k Jenovi, že jo, super účes, vole, ale ty vole, to péro, kámo. Fuj, ty vole, on tam hrábnul, uchylák, ty vole. Rozhoupej nás, šoupí nás na kotle, ale. A nebo třeba ne, ani ne, já tam nechci, kámo. Už to jde. To je fakt hodně uchylá postava, kámo. Ale ani zrovna, I don't like Bella. I don't like Bella. Ty vole, kámo, když ti jede cirkulárka na koule, tak to se kvíli nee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 e
tak to skončí ještě hůře žednička, vole. Mám už jsme péry s kolem a prdelí dohromady. Takže jsme na kameru, chodka. Jo, ne, jsem oblečený. Kamu to bylo rychlý přehlečení. To jo. Kamera, dobrý. To jde, jo. Kasnačka. No, já nevím, co dále, já se neplatím. Kamu, já nevím, co mám dělat. Tamhle je? Ono už je zase živé? Do píče. To byl exterminátor. Tudu, Teď ještě exterminátor. Já bych nám se vrašený baterii. Tak to je šlo. Já nevím, co mám dělat, kámo. Jaj! How can this happen to me? Holy shit! Zkus se koukat na něj, prosím tě. Jo, okay. Já ho zkusím udíkat. Just... Okay. Neudíkej, kámo, máme zrakanou nohu, vole, to půjde si. Ne, zapomínám, ale jsem pojím, že nás stejně zabije. Jak poznám, že je strašidelná muzika, ještě strašidelnější. No, posadu se. Já ho utíkat. No do píči, to chtěl! No do píči! Kurva, prasičí zabijačka. Musíš běžet. Já běžím, vole, on kulhá! Já jsem si všiml! A kudy to bude tady, kudy? Tak tudy zrovna mě, tudy. Holy shit, fuck motherfucking bitch! Tudy! Tam to prostě má!
piče! Říkám do piče docela rád, jsem si všiml. Jo, to říkáš do piče, pořád. Myslím, že to má nějaký skrytý sexuální podtext. Jo, nedostatek sexu. Skoč v okna! Skoč v okna! Do tam! Au! Já nevím, jestli to výhra nebo ne. Fuck me, ty vole. Kámo, takže, tak jsme vyskočili z okna. Z druhého patra jsme hustili. Já z první patra. Co ale operátor? Můžu se napít. Fuj, pělče, šule. Okay, ty vole, okay. Tak to bylo hodně intenzivní. Intenzivní péče. Intenzivní péčko. Intenzivní píče, vole. Hodně intenzivní píče. Clever Vince. Pajda. Aha. Je. Muchache. Mou to máš jako bukake, ale bez... Ale s kafetem, že jo, jako moka. Já mám to si pocit, že já jsem šule budu tak nahájet. Já jsem pocit, že bych čekal, jestli to nahrává. Proč to bylo do Facebook? Čekal bych, jestli to nahrává. Tak jo, tak to čekám. Přebij si baterku. Přebiju si a řeknu, jestli to nahrává, protože já jsem předtím postral. Tak. Jdeme na to. Na to jsou naši spojenci. Spojené národy. Na to. Spojené národy. Co na to spojené národy? Na to. Nevím. To je absolutní rým. Třeba se jako Fanks. Jary Cermen. Fanks Obama. Třeba za rám stál Obama. A. Jmenoval se Obama, nevím. To je docela dobrý rým. A absolutní rým. Takový nekrcký. Nepřizpůsobivý. A my nejsme rasisti. Už mám pocit, že... Hej, to bude mrtvoli v té místnosti na stropě. Ješ. Do píče, kámo. Já nevím, kde jsme? Opatroníš. Já vím, že se chudí. Jsem to zapsal, nebo jsem přečím. To by mě docela zajímalo, ty vole, co tam bude. Já jiná. Viděl jsem spoustu mrtvol. Old Fresh Hell, to nechci, to asi druhý, jo. Bluebeard. Co to znamená? Like skin rabbit. Much nice. Much wow. Doš said wow. Wow. I don't like it here. My ale kamu my pajdáme, chápeš? To se v celý jedince, celou dobu nestalo. My tady pajdáme. Já vidím, že pajdáme. Že my nemůžeme rychle utíkat, chápeš? Máme z toho retardovaný... Shit, shitlock. Pocit smrti. Já mám... Myslím, že nahoru. Já mám pocit smrti. Ej. Do píče. Já myslím, že není, že jo? Jestli jste tam prdnete. Oh, tak já taky. Máte hlavu v jiném stavu. Oh. Antistresová zóna. Don't like it. Já jsem chtěl volit. Fuuuuj. Já tam nechci. To jsou už chlapy přikladní na ženský. Fuuuj, fuuuj. Jsou všechno chlapy přešitý na ženský, kámo, bez péra. To je jeho sbírka péráků, bez pérovej. Kámo, jak si mu tolik lidí, ty vole. Je tady jsme hrali basket předtím. Já budu padat ty mrtvole, vole. Pochybuju o to. Už mi dávno, co přijde. A napráskávám... Počkej. Tak to je hodně creepy, kámo. Kámo. Asi se mi o to nebude zdát. Tohle to je fakt hustej shit. To jsem ještě rovna trošku na home video. Budu poštět dětem se spadit. Tak to nechceš. Já se bojím. On tady chodí, kámo. A zpívá si nějaký divný věci a... Myslíš, že zpívá Beyoncé? To já mám rád. On tam bude chodit do těch... A když otevře skřínku, tak nám uřízne péro a... To přeště nám kozy. A pak nás pověstí na zeď. Jako žení rutina. A to asi nechceme. Hej, baterka. On si zpívá normálně, to je šulín. On tak co, po práci ne, tyhle, kdo se nezazpívá rád. Rozbavte. Tu.
To píče! Do píče, kurva! To nejde odsunout, on nás zabije, kámo, my jsme mrtví vlastně předem. Baterka pod stolem. A to se robí, to je baterka! Dude, what the F? A nevím, kam mám jít, kámo. Já ti poradím. Sebe. Do it again. And again. A rychle víš kam. Dělej, odsouvat. Baterku, já nejdřív mám tu baterku, od něm stolem, prosím. Proč? Protože ti řekl. Jste to baterka. Co bych tady počkal? Ne. Podle mě jsou... Vinci, ty jsi podělaný jak městský chodník. Ty jsi podělaný městský chodník. Já vím. Ty jsi žádný chodník. Chodníku! A tam nechci nic, nevíš? Pane frutele. Bez nějaký se to jde. Ani ne. Ani to nejde. Jo, tak byš tudy, že? Hej, tak to nečekal. What a loser. Já bych šel. Že jsem chytnul, ne? Spíš ne. Že se vidíš, jo? Přes ty dveře. Vidí nás. Já se bojím, že už jsme mrtví jste. Tak se nemusím bát. Bojí se mrtví jste. AAAAAAH! DO PÍČE! KURVA! KURVY PSI BÁAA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 
Takhle se má větší hlavu. Ten nemá čáry, ale on má i svaly, že jo, to je průse. Ten měl jenom svaly a neměli čáry. A sraj božníku. Švanc! Vem baterku. Ne, nechci. To už tam není, tak jsme v píči. Vinci. I'm so scared. I like pussies and I want to. Ten motherfucker. Kámo, proč tak vychytrali, v nás pozná počuchu. Co cítí ty vole to? Ty dopíče, tlusto prde. Mám vlastně nehorší příklad. Ty vole je, protože to vlastně nevychytralejší, že jo? Že má čáry. A nevím, jestli to dostanem dál. Už jsem chtěl křičet, ale rozmyslel jsem to na poslední chvílu. Už to skončilo. No, docela epický. To musím být dámhle, že jo? Máme vestičku. Ty vole, jako je docela stylové. Jo, tam tady musíme. Takže on je v té místnosti s mrtvolkama. To je šatnička. Pátek a sobota. Nešel náhodou sám? Ty vole, nešel tam. Já se bájím. Šel tý velký místnosti, kámo, viděl jsem. Jak poznáme, kudy půjde pryč? Tam se schovej! A? Ne, doprava, zalez tam, no, jste se. Nejde. Shit. Ale zase vidět... nemusíš používat, ale tady nemusíš používat kameru, že? A chci vidět v nějakých dveřích, abych věděl, kde je, kámo. Jo, no. A uvidím, schovám se, nechám přijít a půjdu do píče. Tamhle. A jde sem. Do stříky.
celé skřínce. Protože to vždycky dopadlo dobře, když jsme si přijde skvělit. Jenom jednou to dopadlo hodně špatně, a to právě kvůli tomu šlo. Vždycky už tam kolo někdo zahne, myslím. On to zaříct. Ještě ne. Už? Ne. Už? Brzo. Ještě ne? Brzo. Otvírá nějaký skřínky, slyšel jsi? To muzika je drsná. NEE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 
Jako regionální sport zase stejný, Nerland to byl anál. Au. Oh, šlápni se na vejce. To byla hlava. Kdyby nebyl vedle, tak třeba by byl někde jinde. A... So close, yet so far. Mali jsme přežít, ale to se nestalo. To jsme umřeli. On se vám omlouvám, že pořád umíráme, ale jsme jako profíci, takže jako se s tím nedělej. Nasrát buzíku. Prostě prdek. Ne, pro Zeos, představte si. Kdyby se to hrali opravdu na tu nejtěžší obtížnost, že vlastně by neexistoval žádný checkpoint. Jak nasraný bychom byli teď před koncem hry. Už nám to prostě připomnělo a musíme to udělat. Tak nasraný, že ty bys řekl, musím hrát na nejtěžší obtížnost a... To jsem docela švůlenci. Ta muzika je skvělá, kla. To je úplně drásná kůlky. Tak jsem půjde určitě, vole, přihlasím. To je taky drásná kůlky. Kámo, to vlastně drásná. Dobrý, vypni to, on se nepovědá. To už víme. Já počkám, až odjde, pak se to nic nevíme, vole, on chodí vždycky jenom, vidíš? Jak to ještě jenom, víš proč? No, když ho vidíme, nemusím přetočit. Šetři matraky, šetři matraky. Pikus! Pikus! Co jsi říkal? Schweizer Science. Schweizer Science. Schweizer Science. Schweizer Science říkal. Že se nebojíš ho sejmem, my ty vás zmrda. Že víš, že jsme skriplení čuráci, co nemůžou nikoho sejmout. To je pravda, že to nám neskriptovali. To zkusili proběhnout. Prostě proběhnout. Co? Proč to prostě zkusíš proběhnout dál? Spojím, vole. No a taky. Já jsem docela posledná. Prostě si smohl šít, no to možná taky. Nevím, ne. Dobře je. Ale se asi. Tak ty vole, ne asi! Do piče, jde asi po nás, kámo, já jsem to asi něco posral, vole. Já nevím, co jsem posral. Já jsem se všechno prýžit, podle mě. Ale něco jsem možná posral, možná jsem začal moc brzo kulhat. Já nechci kulhat, já nejsem žádný skurvený kulhánek, dobrý den, pane, zůstejte tam, kde jste, na shledanou. To mají Jiří Kulhánek, můj oblíbený autor. Dobrý. Ty vole, ne asi. Tak to nebude, že jo, zase, protože všude. Tohle je jeho teritorium. Kámo, tak rychle se prostě nedostane. Kámo, tady otevři ty dveře a bude tam, ale. Že ti říkám, že já jsem je nezavíral. Není možná. Musí jste jde určitě, jo. Musí ho zabít ten Čína, že jo? No pič, au! Ten zmrd nás sehnul. Kámo, takovej ty vole. Ne, co je ty koko? To je takový šulin nabíhací čís. Skurvený. To viděl jsi háky, kámo? A už jsme zase tam, vole. Já jsem to říkal. Ty vole, už nás tam... Hej, my tam fakt skončíme. Tak to je pěkně debilní, kámo. Ty vole. Letos, kdykoliv jsme už dost, máme taky pár na odpočet. Tam musela baterka na jednou týpkovi, tam byla baterka. On zakopne a pustí nás do rozměří hlubu. U nás škrtí, nás normálně škrtí, chápeš? Tyhle nemá stýka, ale jak je silnej ten týpek. To je brutální svalovec. To víš mentální všechno, jsem prvné stropy. Ty píču. Co se stalo? Cože? Co se kurva stalo? Co se kurva stalo? Co se kurva zabil jeho! A jak asi? Jaká ta tež ho probíhá?
Tak to je ale neštěstí. Jo, protože ona tam skurvala ta věc, ty trubky na strop. Oh, to by šlo. Protože já jsem čtvrtý zabitej tohle. Když jsme se měli čtvrtýho týpka, právě třetího, čtvrtýho. To sbíráme. Jako když počítaš jedničku a je to jinou postavu, tak jo, zabili jsme vlastně první. Jo, ale jako v pohodě. Ne. A točím se ho do houby. Ještě Tlouštík umřel. Ten v tom bejtahu umřel. Aha, no, vlastně. A ještě Father Martin, ale tak to se nevěděl, to si zapadl sám. Ty vole, kámo, tohle to bylo libový. Fakt dost dobrá smrt. Takovou bych chtěl, on dovršil to umělecký dílo, koukej, jak tady myslí mezi svými exponátama. Jenom pískat. A tak já. Cool, takže teď už můžeme normálně vhledíme do řad. Ne, Moonlight. Dancing in the moonlight, everybody dancing in the moonlight. Tak to hustý, kam? Smooth criminal. Smooth criminal. He's dead. Cool. Tak to je co poznám, kdy retardovanýho pětiletýho dítěte, kámo. Nebo taky šestiletýho. No možná pětiletýho. Každopádně retardovaný. To bylo hodně hezky, abych si možná dal pauzu na cíl. Ty vole, kámo, teď nás něco buffne, pak si dáme pauzu, až se poserem. Protože... Já se nechci posírat už. Male bard. To je mužský, jako jo. Takže female, to jsem vlastně byl, jo. Mužský je prázdný. To je všichni urvaný p... Look at those eyes. those hypnotizing eyes. Oh, yeah. Tak no. Just eat. No, my favorite person. Možná neplatí baterku. Tohle kámo, že to vystřeš. Ale já vím, že jsou. Věci to vyzačí tak málo. Co to bylo? Saving. Holy shit, pomido. Jo, tam se upálil Father Martin, vole. Vole, to je zároveň? Co tam no, tak jsem ti to říkal předtím, že to je určitě zároveň. Masturbační výstřih, musí napsat, musí přečíst to, že to... Masturbační výstřih. Že a burning church. Holy shit, this burning. Super poznámky, kámo. Co dá pauzu, kámo? F? No. Jako fucking Vince? Ne, jako fucking zapni kameru, ať můžu vidět. Fucking nahoře. To byl nějaký týpek. Komandos! Ty nás asi zabijou, když to. Ne, bych za ním a ty nám pomůžou. Kámo, ty nám pomůžou, vole. Já vás hodně zastřelil, vole, mají pušku. Zkus to říct. I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime. Dick and balls, vážně? Tak kámo, to jsi ještě neviděl jednu super místo s zákama na stropě. Kámo, není to ten, co jsme ho zabili? Jo, s Janouškama. Jo. Hej, to na sebe navazuje, vej, ty krávo. Takže teďko nebudem utíkat, protože mu tam tam ale před svodňákama. Tak to je debilně. Budou slabší. Oni nebudou se úplně, od nás prostě zastřelej. No, hlavně mají baterky, že jo. Když jsme docela v píči. No, není to úplně. Je lepší vyhlídka, taková vyhlídka na večnost. Slyšíš tak to čistěji? Konečně, co pořádný. Pořádný jatka. Dobrý den, pane jatkáči. Tedy. To jsi dělal ne furt TV. No jasně. Pane jatkáči. Pane jatkáči. To je baterka, nebo dokumenty, jo? Baterka je dokumenty. Oh, Vánoce, Merry Christmas, bitches. Jdeme jem štoury a čistěji, já. A chci taky. Dear sis, yes. Drahý sis. The grand work has been laid to ensure an end to increase. Tady speciální kód k otevření si Moskova. Když zkusujete toto číslo, tak se vám otevře Moskova. 1-4-3-0-6, Polska 8. Tak mám otevřenou Moskova. A můžeme pokračovat. Tady jsem zase kvěl jako předtím. The Connery. Look at that face! To byl dude, kámo. Ups. Ups. Kdo se tam, jo? Kdo se tam, ne? Ty dostaneš, kámo, booster do zad, ty vole. A nám nasolí, vole, plnou dávku, kámo. Přepne to do boost modu, ty vole. Jednoho ti vypálí do prdele. Ty vole. Pořádnýho boost. Ježiš. Pořádnýho booster do zad. Pane mrtvolko, polepte si řeč. Tudy asi ne. Když tady šel vědnice ten týpek, že? Právě. Ty co? Když jsem malem potkal, myslíš, že vědnice jsme se viděli, jako by tady z Vizbolveru. Možná, jo. Takový nahý týpek jsem běhal, vole. To je klidně možný. Já dokonce vím, kde.
Vždycky vidět, co ten stín, jak někdo proběhnul, tak třeba to byl tady ten týpek, vole. No, no, tak jsme se nejvíc posrali, kámo. Jo. Tak to byl tenhle týpek, no, v té stíně. Že ten zdrhal. Tak to je hodně. Shit, to je fakt drsný. Churches are burning, churches are burning. Hej, my se možná potkáme, kámo. It's a mess. My se možná potkáme. Tak? Jo. Chceš se potkat? Kámo, my se potkáme. Slyším výstřel, já tak... Ty jsi šel na prdel. To nebyla prdel, to byla taktická výstřel, a to je rozdíl. Taktická prdel, ty jo. Moje prdel je taktická. Já vím. To je super taktická, bož prdel. Kuř. Víš, že v této fázi ještě ten špekou není mrtvej? To je blbý, já ho nechci potkat. Ten to když už až na konci, že? No, právě. Tohle špekon zabije nás, to jste už špekon určitě. Tohle z toho musel udělat špekon. No, potkáme Billyho, kámo. No, Billy nás srovnává. To řekl, bude tam posrávka. Ty banty? Jo, no. Kámo, nebyl tady úplně na začátku ten týpek, když přišel? Ne. To byl hodně, že? To není hodně. Ale ne jako úplně na začátku, když přijel myslím, prostě do prvního dílu ten šulinátor. Jo. Přijel, tak to je kálová. Tady jsou tyhle já myslíš v New No jasně, tady jsme sebrali první... Ne. Tady ne. Jsme sebrali první baterku, kámo. Kámo, myslím, dali jsme hi-fi a šli jsme dál, kámo. Ne, já si myslím, že jo, kámo. To není ono. Ale tady jsme přišli, když tou chodbu jsme se protáhli, že nechce zagrání. Víš, tady jsou první, to je ono, ale tady jsme si říkali, jak to stříkali. A jo. To je ono, kámo. A jo. Těžce jo, kámo. A tyhle jsi dveře naproti. No. Tak tam bude ta ventilačka. Tady? Tady. Tady dveře naproti bude ventilačka. Co jste tady zadělaný? Jo, my jsme zadělaný. To jste došli komandáci. Jo, ale tam by měla být ta ventilace, kámo. To je ústý. Jasně. No jasně. Tady napravo ty komandňáky rozsekají, že jo? No jasně, no. Och. Moji tam, nebo? Zakrví. Vždycky zakrví. No tu jde. Sakra. To bylo starý, kámo. Jo, no. Ha, memories. Taková nostalgie, taková krásná. Jo, no, trošku, jo. Takový shit. To bude krásná muzika, ale tak strašně umřem, že? Pravděpodobně. A nechci umírat, nechci. Ale to je řekl. Mr. Park! Baterka na zemi! Help me up. Ne, to se rozklo zkusil. Šulindyk, venku je světlo, vole. To píče! Ty smrde zasrane! To je to smrdá smrdno! No tak to je smrdník. Celou přežijem, vole, přešívání čuráků na koule a pér na zadky a vyrábení kos s píčovem a... Díky bylo. Prostě to gen, ty vole! Holy shit. To je dobrý sranec, ty vole. Shitflower, kámo. A zbordnul, vole, stejně umřel. He's gonna make it! Já myslím, že to dopadne stejně jako jednička a zase to nezvládne. Ty plně umřel, že jo? Tak tady vykrál si přímo tady, kde je, ty vole. Tady vyblé svý střela v místnosti. Pak si z toho poblé znovu, když to uvidí a... Hej, ty můžeš hrát! Oh my god! Ej, krávo! Happy endum! Happy endum. Jsme venku. Doruzí, naskoč do doubru. Já nemám klíče. No, taky ne. A rozjít tam ten jeep, kterým přijel ten šule. Jo, no. On to nechal klíčky, jo. Kámo. Fuck off! Kámo. Yes. To má tak hezkou atmosféru. To vypadá ale dobře, to vypadá kurevsky dobře. To vypadá super sex. To východ slunce, ano. To je východ, řekl. Dobře. To je vole. Tam je auto. Mohu brát. Zdí do břiče. Oh, no nejvíc! Tam bude, týpek se na zadní se nechce, ty vole, a... Počkej. Kdo jde? Můžeš zoomovat? To je Billy. Ne, to seš ty, vole, když mě zastřelili. Jen blízko, kámo. Kdy nás zastřelili? Počkej, to. Jo, jo, on se Billy přivedl do tebe a tohle se byl ty, kámo. To jsme ty z jedničky. Ano, lajně. Vypadně z prdele.
You press that button. There's no going back, Mr. Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. We got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks. But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, there'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked. But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you? Jo, uploadni to. Aby to všichni věděli. Jasně. Můžete to zabiju ženu a dceru, ale to je jedno, uploadni to. Ne, to nechci uploadovat. Kámo, uploadni to! Proč? Vinci, uploadni to! Já to nechci uploadovat. Stejně musíš, vole, protože jak to hrne. To je retardovaný, tak já to máš. Nasrat, hovade. To byl epický závěr, kámo. Mnohem lepší než ty původní hře, kámo. Stokrát? Nebo devětkrát. A ty tu skoukat nebudem, nebo? A pustíme si tu muziku, opravdu vypařit. Jo, takže bych vám chtěl moc poděkovat, že jste vydrželi s náma na tomhle tom šíleným fuck up shitu, protože my jsme se u toho jenom posrali asi. Moc se omlouváme, že první díl, teda první část druhého dílu jsme skorvili a nenahráli a nahráli jsme jenom jumpscary. Doufám, že si aspoň užijete tu kompilaci. Protože jsme retardy, takže... A myslím, že příště budeme hrát něco s Hello Kitty. A nebo hrát nebude možná, nemuseli bychom hrát. Spíš nám napište, jestli vás to bavilo, nebo vás to nebavilo. Jaký stupeň unudění vás dovedl ke spánku, když jste na to čuměli a tak. A tak. A... Už tak od našich hodných kamarádů už máme ty finále nějaký strašidelný hry. A... No a to se nám hostem. To jsou hodně strašidelný hry. Jo, no, můžete nám dát nějaký typy, nějaký shit. A my si to třeba zahrajem. A nebo taky ne třeba. A... Nebo taky ne. Nebo spíš ne. Nebo taky ne. A... Dobrá cíl. Ale bych to dělal.